Takže ahoj, vítejte u mého dalšího videa, tohle video natáčím už 3. den furt do kolečka, protože buď jsem to pokazila já, nebo teda sestry pes. Takže kdyby se za mnou náhodou hejbal, tak si toho nevšímejte. Teda tohle video jsou nákupy za měsíc srpen a chci teda říci, že v kamenných obchodech jsou teď hodně velký letní slevy a ceny budou na internetových stránkách, které vám dám pod popisek. Takže já jsem dostala v eFresher tyto dvě malinké knížečky. Tady to je kniha krásy a toto je takhle s těma kuponama. A teda v té knize krásy je třeba, já nevím, 10 pravidel pro dokonalou pleť. A pak jsem dostala teda letní šekovou knížku plnou výhod, kde ušetříte až 3244 korun. Mám teda dvě. Ukážu tu jednu. To vypadá a máte v tom jakoby různý, já nevím. Tady máte třeba hýčkejte své tělo, máte 40% slevu a když využijete 4 v šeku, tak dostanete 2 dílné tankiny zdarma. Tady takhle. Já už teda jedny mám. A začneme vlasovou kosmetikou. O kosmetiku se dělím s mojí sestrou. Mám tady teda 6 produktů, z toho 3 jsou 300 ml, pak je 150, 100 a 200 ml. Teda začnu s těma, který jsem ještě neskoušela. Je to šampon pro lesklé vlasy s bioměsíčkem a dodá vlasům hebkost, lesk a vitalinu. Pak teda ten jsem taky neskoušela, je to šampon pro vyhlazení vlasů a je s výtažkem z ibiškojedlého z okraj. Pak je teda ten zkoušela moje sestra a je to regenerační šampon na poškozené vlasy s biojojobovým olejem a chválí se ho a strašně potom voní vlasy, takže se ho chválí. Pak je tu teda ten jsem pořídila mojí sestře, protože moje sestra je krátkovlasá, vypadávají hodně vlasy a je teda bruneta s blondětým melírem. Je to šampon podporující růst vlasů a laboratoře eFresher vybrali bílý vlčí bob. A teda já nevím původně jako jak to přesně voní, protože mě to smrdí, ale jako na těch vlasech to ani není tolik cítit a je to 200 ml. Pak tu je teda to mi nádherně voní, je to malinový ocet pro lesklé vlasy bez silikonu a parabenu, což jsou všechny, takže je to pro mě velký plus. A to voní teda přesně jako malinovka, na které jsme včera byli. Takže je to vážně nádherná vůně. A pak to teda není z eFresher a je to ze Schwarzkopf od Xiaomi a je to okamžitý regenerační sprej a nepotřebuje a nemusí se teda oplachovat. Takže to nastříkáte a nemusíte si potom mít hlavu. Teď jdeme na pleťovou kosmetiku. Z toho 2 produkty jsou stejný, takže ukážu jenom jeden. Je to Pure System a je to 4 v 1, je to proti akné, černým tečkám, skvrkám na obličeji a na 8 hodin zmatňuje pokožku. A je to teda z aloe vera. Vypadá to nějak takhle. Já se ho teda chválím hodně. A tady takhle máte. Já se ho teda hodně chválím. A hodně mi teda pomohl na ty akné. Takže i sestra se ho chválí. Takže je vážně dobrý. Takže ten, kdo má vlastně hodně akné nebo takhle, tak to může použít. Pak je to teda opět Pure System, ale je to hloubkově čistící gel. Když se použije ten hloubkově čistící gel a pak si namažete tím krémem si namažete pak obličej. Já jsem tento teda neskoušela, zkusím ho až dneska večer, protože nám dneska přišel v balíčku. Pak teda tento a je to hloubkově čistící maska, zase Pure System, je zase z aloe vera a je to ultra čistící. Jsou tam také 2, takhle jedna, takhle druhá. Takže já jsem to taky ještě neskoušela, takže nevím. A rád se zabudete v příštím videu. Pak je to tento a je to vyživující odličovací mléko, to se použije jako první na tamponky, na odličování a pak si to teda můžete ještě jednou odličit a to je tímto. A je to vyživující pleťová voda a je to pro suchou a velmi suchou pleť. Je to teda 200 ml a teda to mlíčko mi nádherně voní. Pak jsou tu teda to je noční, tady to máte Nike.
A teda vypadá to takhle. A já teda podobně jako moje sestra nemám ráda, když je to v plastových dozičkách, je to teda bezskleněný. A taky to nádherně voní. Voní to stejně jako to mlíčko. A pak je tu teda tento, ale ten je 24hodinový, vypadá úplně stejně, takže vám to ukazovat nemusím. Pak teď jdeme na tělovou kosmetiku. Jsou to 200 ml a teda tyto dva se hodí spíš na to zimní období, protože já nevím, jsou teda krémový a hodí se spíš na to zimní období. A začneme, máme tady 5 produktů a z toho 2 jsou stejný, jakoby 6 produktů a z toho 2 jsou stejný. Takže vám ukážu můj oblíbený a ty jsou teda 2 a je to sprchový gel brazilská káva a je to vážně, když si uděláte čerstvý latte, takže mi to nádherně voní. Pak je tu teda ten miluje moje sestra, je to sprchový gel kalifornská mandle, ale připomíná jí to marcipán, já nevím proč, ale připomíná jí to marcipán. A tady ty 3 se teda spíš hodí na to letní období, letní a jarní, prostě na to teplejší. A začneme teda tímto. Ten koupila svým přítelovi, je to sprchový gel limetka z Mexika. Tady ty šony jsou teda opět bez parabenu. A teda vážně to víně, když si naříznete čerstvou limetku a jakoby cítíte tu kyselost. Jakoby. A teda ten miluje opět moje sestra, je to sprchový gel grapefruit z Floridy. A mě to teda spíš připomíná pomeranč. Mě to připomíná pomeranč, jsou takový svěží, takže vážně na to léto je to ideální. Pak je tu teda ten mi moc nevoní, je to sprchový gel granátové jablko ze Španělska. A teda taky je to strašně, nevím, takový vhodný na to léto, takže je to vážně takový osvěžující. A teď jdeme na tu dopinkovou kosmetiku. Tady mám tady vlastně lak od Maybelline New York a je to Colorama, našla jsem to mezi neonovými lakama. Je to spíš jakoby lososová barva a krycí je vážně hodně. Stačí totiž jenom jedna vrstva. A teda mě ty laky nikdy jako nevonily. Tady to docela hodně smrdí, je to odstín 242 a je to 7 ml. A pak je tu teda je to 3 ml a je od eFresher, je z perletí a krycí je na ty 3 vrstvy určitě, aby to šlo vidět, ale já teda moc nemám ráda jakoby ty, které jsou hodně krycí, takže to vypadá asi nějak tak, ale asi to hodně špatně uvidíte. Je vedle toho hodně krycího, takže asi někde tady takhle. Je teda hodně vzpytivej a je 3 ml a odstín je to Rose Pastel 11. A pak je tu teda toto zrcátko, to jsem dostala jako dárek a je v takové pouzdře. Zezadu teda vypadá takto. A zepředu takto a mám ještě na tom takhle folii ochranu. Takže vlastně kdyby to spadlo, tak by, no je to pouzdro dost pevný, takže by se to nemělo rozbít. Pak je tu teda tento make-up. Je to odstín 200 růz a teda hodně se obývá moje sestra. Já jsem teda dost opálila, že já ho nepoužívám. A mojí sestře teda připomíná hroznový víno, když je to nějaké hroznový víno, takže mě teda taky docela připomíná hroznový víno, takže si ho chválí. A pak je tu teda tato dárková taštička, kterou dostanete, když si založíte výhodnostní kartu. Je to, jakoby já můžu říct, že je to jakoby kabelka nákupní, je teda hodně pevná a teda vychvalujeme si, je hodně pevná a ještě se dá jakoby takhle ze zadu, jakože si můžete dát do takový ty malinký taštičky. A je také na suchý zip, takže je to dobrý a doufám, že jsem teda na nic nezapomněla a recenze teda bude v příštím videu, takže ahoj, u mého dalšího videa.